Ústav sociální péče pro zrakově postižené je zařízení, které zřizuje Ministerstvo práce a sociálních věcí. Je to zařízení, které je určeno pro zdravotně handicapované občany s těžkým zrakovým postižením nebo zrakově postižené a plus další vady, kombinovaná další postižení. Našimi klienty jsou tedy klienti hluchoslepí a v poslední době se soustředujeme na klienty i s vadami sluchu. Jsme zařízení, které má jako svůj cíl především zkvalitnit život tady těchto zdravotně handicapovaných, naučit je žít s vadou, srovnat se s ní, vrátit je zpátky k určitým dovednostem, které ztratili během toho svého postižení, naučit je sebeobsluze a takovým tím vrcholem celého snažení je vrátit je zpět do normálního života. My jsme Ústav sociální péče pro zrakově postižené, který tyto služby poskytuje jako jediný v rámci České republiky. Celkem máme kapacitu lůžek v našem pobytovém zařízení 120. Máme moderní zrekonstruované pokoje jednolůžkové a dvoulůžkové. Samozřejmě k nám dochází i klienti zvenku. Máme tady rekvalifikační centrum, což znamená, že se učí zrakově postižení zacházet s počítačem. Učí se na základě různých programů, to jsou programy pro lidi, kteří mají zbytky zraku, to znamená zvětšovací programy a samozřejmě pro úplně nevidomé, kdy programy jsou instalovány s hlasovým výstupem. Nacházíme se v prostorách naší internetové kavárny, kde kromě toho, že našim klientům jsou k dispozici počítače připojené k internetu, tak můžou si tady posedět u kávy. Také tu probíhá výuka na počítačích pro nevidomé a slabozraké. Máme tu zvětšovací programy, odečítací programy, brátskou tiskárnu, zvětšovací televizní lupu. Start 9. Konec. Asistent Elvin 4. Akreditace jsme získali na Ministerstvu školství, tudíž můžeme vyučovat braille, můžeme vyučovat znakovou řeč, vyučování tady těch počítačových dovedností a řadu dalších věcí. Jaké to je, když přijdete do hlavního města Světla Kasperová? Čeká vás velká událost? Máte jet do Prahy na školení? Jsme vybaveni velmi dobře. Já musím poděkovat zřizovateli, který nešetřil finančními prostředky a tudíž máme vybavenou učebnu kompenzačních pomůcek, kde se naši nevidomí učí zacházet s nejmodernějšími kompenzačními pomůckami na základě toho, že se je naučí, že si je oskouší, pak mohou žádat o jejich přidělení. Máme výborně vybavenou pracovnu rekvalifikace, to je právě ta výuka na počítačích. Máme dobře vybavenou díky sponzorům internetovou kavárnu, máme dílny pro pracovní terapii, máme krásně vybavenou pracovnu pro muzikoterapii, máme bezvadně vybavenou posilovnu a tělocvičnu, kde se mohou naši klienti věnovat sportování. A máme například stůl na šaudam, což je stolní tenis pro nevidomé. Zde můžou klienti navštěvovat volnočasovou aktivitu, dílny šicí, keramickou, kartonážní dílnu a košíkářskou. Rehabilitace tady je v podstatě kompletní. Máme tady rozsáhlou vodoléčbu, kde můžou využívat vany, jsou tam subakvální masáže, perličkový koupele, jsou tam vyřívky na ruce, na nohy. Je tady i solárium a elektroléčba. A co se teda týče těch pohybových aktivit, tak v tělocvičně míváme pravidelně skupinku. Je to vlastně kondiční cvičení, kdo se chce protáhnout, může přijít. To je pravidelně a individuálně si domlouvají klienti s terapeutem posilování na přístrojích. Jinak mají plavání, mají kuželky, vycházky, takže jak to té aktivity je tady hodně. Cvičení je individuální, kdo potřebuje a u těch imobilních pacientů je to na lůžku.
Když k nám přijde zrakově postižený klient, většinou mívá ještě další přidružené nějaké jiné postižení, třeba sluchové, tělesné nebo další jiné. Takže klient vlastně je ubytován, kdy sociální pracovnice mu pomohou s těma základníma věcma. A my potom s kolegyní, která se zase orientuje spíše na sluchově postižené, tak se mu věnujeme, co se týká orientace nejdříve v pokoji, aby věděl, kde má svoje osobní věci, aby se tam dokázal zorientovat. A potom, až zvládne tuto orientaci, tak zase děláme trasy postupně, zase individuálně podle toho, jak ten klient je schopný, jak to zvládá. Mně se tady líbí v těch dílnách a líbí se mi, že teda je o nás postaráno. Jsem tady 2 roky a líbí se mi tady všechno. Ve volných chvílích mám tady možnost se vzdělávat, mám tady lupu, můžu číst a můžu prostě dělat i jiné věci a mimo to teda, jak vám bylo už řečeno, jsem taky zástupce tady obyvatel, tak se taky starám o to, aby ti naši obyvatelé měli všecko to, co potřebují k tomu svému životu tady. Nám třeba každoročně opouští ústav 2-3 klienti, které jsme dostali na tu úroveň, že mohou jít bydlet samostatně nebo že se mohou vrátit v rodině. I to je veliký úspěch. Spoustu akcí pořádáme pro klienty. Začínáme hned na začátku roku, začínáme plesem, děláme pálení čarodějnic, děláme opékání špekáčků, děláme pravidelnou sportovní akci, sportovní hry, chrlickou žabu, jezdíme se koupat na koupaliště do Újezda s klienty, přes zimu jezdíme na plavání do Blučiny, do krytého bazénu, naši klienti jezdí na kuželky, pořádají se koncerty u nás venku. Škruli dole šrumka, fidli, fidli,